Jsme CESnet. Naším vesmírem jsou síťové technologie. Vybudovali jsme národní infrastrukturu moderních informačních a komunikačních služeb. Je to transparentní prostředí pro přenos, ukládání a zpracování vědeckých dat, založené na špičkových technologiích a jejich inovativních kombinacích. Slouží pracovištím, která se zabývají vzděláváním, výzkumem a vývojem v nejrůznějších oborech, a to i na mezinárodní úrovni. Síťové technologie, to je vlastně nekonečný tok počítačových nul a jedniček. Když jsme uvažovali nad podobou našeho loga, napadlo nás, jak asi vypadá jméno CESnet, když je napíšeme pomocí binárního kódu. Ten tvoří jakousi DNA celé informatiky. Pracuje na bázi dvojkové soustavy, nuly a jedničky. Pro převod do binárního kódu jsme využili principu rovinné kartéské soustavy souřadnic s osami X a Y. Začali jsme písmenem C. Najednou se CESnet usmál. A my věděli, že nové logo je na světě. Protože všechny ty kybernetické nuly a jedničky dostávají smysl teprve tehdy, když je někdo naučí dělat lidi úspěšnější a spokojenější. Zrovna o to se snaží CESnet. Přemýšlíme, jak by měl svět vypadat za 10-20 let. I proto jsme si za své písmo vybrali Avenir. Tohle slovo totiž ve francouzštině znamená budoucnost. CESnet patří mezi ty, kdo budoucnost vytvářejí. Dělá to pomocí celé rodiny vyspělých služeb. Také podobu jejich grafických značek určil binární kód. Novou výtvarnou koncepcí jsme zdůraznili příslušnost všech těchto služeb do naší rodiny. Aby bylo na první pohled jasné, co všechno dokáže CESnet vykouzlit z nul a jedniček. A že je toho mnohem víc než jeden úsměv.